Dale, cierto. Já jsem do tohle bych mohl vyhrát. Teďka se otestuje můj konfidenc. On čeká na toho druhýho, já mu dám takovej šito. A mrtvej! No boss! 24 tendry. Ha, oni se dofajtili. A já tomu teďka nemůžu. Super. Já letím pryč a tady je týpeček a já se počkám až přestanu vyslat. Já mu nastřílím všechno přesně. Stavět ani pořádně tak chudá. Postřelko! Nebo nemůže postřelit takové. On má jedno hapko. Jo, já umírám. Na. Prosím. Letím pryč. Mami. Ne, tady je druhý v tom buši. Já ho slyším. Já ho zabil! Já mám dva medailonky. Oh my god. Já zabil toho druhýho! Označí. Ono mi je to označí. Utíká, utíká. Pojď, pojď, do patáčku. Pojď. Pojď. Vím, že to seš. Haha, 109, druhý crack. Já můžu vyhrát. Drži to. Drži to. Já jsem mu dal klip. Já ho klipnu. Dávám pis. My hands are so shaky. On se na mě staví. Dostal dvakrát za 30. Poslední typek. This is the Já se spolu
persone. Ziet. Non ho materiale.